Tudum. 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 Soutěž. Takže čau, já vás zdravím, jsem Dory a vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát to bude týkat jakože informačka na soutěž. Nebo spíš jakože soutěž o to, kdo vyhraje, kdo vyhraje, může si jakože s náma, s klutkama, s těmi kamošema, který natáčí, s náma zatočit prostě video, bude to na YouTubeku, takže můžete si s náma točit, nebo prostě jedno video si s náma můžete natočit, jelikož budeme rádi, když někdo vyhraje a možná dostanete i malý dárek, který vám pak pošleme poštou. Ale to už řekneme tomu, kdo to vyhraje. Co vlastně se bude týkat? Dám vám hádanku. Dám vám prostě hádanku a vy musíte uhodnout, je to jedna hádanka. Ještě ji napíšu dole do popisku videa, tam dolů, prostě tam. A tak no. Prostě budete to mít dole v popisku videa, napsaný tam. No. Budete to mít prostě dole v popisku videa. Napsaný já se nevzpomenu. No prostě, teďka vám řeknu otázku, vy uhodnete, napíšete dole pod popisek videa, nebo prostě do komentáře a tam v popisku videa vám to ještě zopakuju tu otázku, jakou jsem se ptal, prostě ji tam napíšu a vy ji musíte uhádnout. Ten, kdo tam bude mít první komentář a uhodne to dobře, tak vyhrál. Dáte mi váš Skype, já si vás přidám a můžeme šup na to točit. A můžete z jakýkoliv, můžete z mapy, klidně z Duvals třeba, Duvals 2. Já tyhle mapy prostě miluji. A ještě jsem je nenatočil, ale určitě budeme natáčet, takže můžete tam být i vy. Takže tahle soutěž bude něco jako, že brána do hry. Nebo já nevím, jak bych to řekl, prostě brána do mapy, Duvals. Možná natočíme mapu Duvals, nebo Duvals 2. Nebo nějakou se zombikama. Třeba zombie apokalypse, to je taky luxus. Takže otázka je tato. Budou 2. Ano, 2. Stačí, když odpovíte na jednu. Ne, musíte na 2. Ne, musíte prostě jen na ty 2. Takže první hádanka je to růžový, a plazí se to v zemi. Najdete to, když třeba jste na prackách a vykopáváte tam hlínu. Třeba. A druhá otázka má jednu nohu, ale spoustu ruk. Spoustu. Nejsou 3, nejsou ani 4, není ani 5, prostě jen spoustu. Hodně. Tak si představte spoustu. No, někteří si představují spoustu jako 6, ale někteří spoustu jako 9. Ne, prostě třeba já nevím, spoustu je 300, nevím prostě. Nevím. Spoustu.
a na spoustu. Ano, spoustu. Takže ten, kdo uhodne tyhle odlásky, vážně, odlásky, pomlásky, vážně, odlásky, no. Já jsem fakt už retard, ty vole. No. Ten, kdo uhodne tyhle otázky, může s námi natáčet a může natáčet z jakékoliv mapy chcete, z jakékoliv serveru chcete. Pozor, je to jen jedno video, takže si to s námi můžete i užít. A tak no. Můžete z nějaké mapy The Vals 2, prosím vás. Ten, kdo má rád The Vals 2, tak prosím, řekněte nám, ať to natáčíme s váma, prosím. My to tak prostě milujeme. Ale teďka to je jedno. Budeme natáčet s váma. Ten, kdo to z vás uhádne, bude sama natáčet. I když jsem to řekla asi 156krát, ale to je jedno. Já se s vámi zase loučím, doufám, že někdo odepíše dobře. Si to tady napíšu na můj papírek. Hele, pade. Prostě si to tady napíšu na můj papírek odpovědi a ten, kdo vyhraje, nebo ten, kdo odpoví dobře, můžete si to kde chcete najít, mě to je úplně uprdno. Ale ať to uhodnete. Ten, kdo bude jako první komentář, kdo odepíše, tak dostane s náma video. Může s náma. Já už jsem to říkal miliardakrát, ale ta soutěž. Prostě všechno jsem to řekl a já se s vámi loučím. Staré. Ne, prostě čau.